Pavel Černý má po utkání proti Karviné, skončilo to 2-2. Pavle, nejprve bychom poprosili o tvůj celkový pohled na dnešní zápas. Tak celkově asi bych musel říct, že s tím průběhem utkání asi remíza zasloužená. Prohrávali jsme, brzo se nám podařilo naštěstí vyrovnat. Na začátku druhého počasu jsme šli do vedení, ale pak jsme neproměnili asi dvě nebo tři šance. A Karviná to zjednodušila, začala hrát dlouhé nakopávané balóny hlavně. A po jednom takovém breaku se dostali ke golové situaci, kterou vyřešili výborně. Takže nakonec asi 2-2, jak jsem řekl na začátku, asi zasloužená remíza. Pavle, jsou tady otázky od novinářů a tu první asi čekáš. Jak pro tebe bylo dlouhé to čekání na první gol v pardubickém dresu? Tak musím říct hlavně, že to byl první ligové pardubické, protože jinak už jsem jich dál, ano, už nějaký přece jenom jsem dal v Pardubici. Ale tak já jsem si to nějak extra nepřipouštěl, prostě jako čekal jsem na to, že to je to snad jednou konečně musí přijít. A když jsem ten gol dal, tak samozřejmě jsem měl obrovskou radost toho a doufám, že to taky nebude můj poslední. 30. kolo, první ligový gol v pardubickém dresu, musel si čelit nějakým vtípkům ze strany spoluhráčů? Abych řekl pravdu, tak snad ani ne. Kluci na mě v tomhle ohledu byli hodní. Proč si myslíš, že to tak dlouho trvalo? Trošku jinýma třeba taktickýma pokynama? Nebo to určitě? Ne, tak jako útočník je od toho, aby dával gól, je to bohužel, mně se to nedařilo, ale zase nemůžu říct, že bych nějaký předtím šance neměl, jako šancí bylo dost, ale nikdy to tam nespadlo a tak teďko konečně to štěstíčko trošku se ke mně asi přiklonilo a konečně jsem rozvolnil tu síť. Naznačil si, že útočník je tam od toho, aby dával góly. Těšila tě důvěra trenérů, že si stále nasazují do základní jedenáctky, i když střelecky to zatím do dneška tam byla nula? Samozřejmě, že to těší ta důvěra v mých letech a s nula střelenýma brankama na kontě, ale cítil jsem sám, jako, že tomu mužstvu jako dokážu pomoci jinak než jenom těma gólama. Samozřejmě mě to mrzí, že jsem do dneška nepomohl tím gólem, ale musím říct, že od toho potom tam byl vždycky David Hufu, který prostě přišel a vždycky zahrál výborně. Dneska zase první dotek mohl dát branku, potom za necelých 5 minut snad tam měl druhou šanci. Je to škoda, že se netrefil a zase nepotvrdil tu pověst toho Žolíka. Další otázka od Jakuba Konečného ze Sportu se právě týká tvého vztahu s Davidem Hufem. Jak to David nese, že vlastně on dává góly, ale ty hraješ od začátku? My s Davidem mezi sebou nemáme absolutně žádný problém. Bavíme se spolu normálně, píšeme si, i když nejsme na tréninku, takže snažím se mu občas něco poradit nebo takhle říct. A musím říct, že David je strašně hodný a slušný kluk a mezi sebou vůbec nemáme sebe menší prostor. Nakonec já jsem rád, že jemu se takhle daří a až to trenéři se rozhodnou změnit, že bude platněji už od začátku, tak tam prostě půjde a já to přijmu s pokorou, protože jako vidím, jako jak David hraje, jak se zlepšuje, je gólovej, takže já s tím vůbec nemůžu mít žádný problém. Ještě jednou pohled na tvůj gól z trošku jiného úhlu, protože jsi se trefil po 4 letech, kdy tady novináři se tady vlastně i fundovaně, protože ten gól byl za Hradec proti Zlínu. Tak jestli si ten gól ještě pamatuješ? Pamatuju si ho, vím, že to byl právě ve Zlíně a to byl nějaká něco, jsem tam dotlačil z malého mlíka, takže vím, že tenkrát jsme se ještě tam jsme vyhráli a tím jsme se ještě měli ještě nějakou naději k tomu, aby jsme se tenkrát zachránili v té lize. Bohužel jsme spadli, pak byly ty 3 roky v Pardubicích ve druhé lize, takže vlastně po roce v lize jsem se zase dočkal toho gólu. No. Bylo to dlouhé čekání, ale už je to pryč a snad už budu mít klid od těch otázek. Jedete teď skvělou sérii bez prohry, byť to dneska nebylo za 3 body, ale série bez prohry, jak se cítíte? Má to pozitivní vliv na dění a náladu v kabině? Nálada v kabině tady vlastně musím říct, co já jsem přišel, tady je výborná celou dobu, protože my jsme nezažili zatím žádnou krizi a teďka jo, daří se nám, je to vidět i na tom hřišti, že asi ten člověk už hraje uvolněněji občas, že si dovolí víc, než by musel nebo mohl v některých situacích, když člověk hraje o záchranu, tak si asi
tolik zase nemůže dovolit věřit si musí vždycky, ale nedovolí si nějaký akce, které by mohly být napováženou, když to řeknu takhle. Takže jako jo, je to super v kabině, je klid, parta výborná, užíváme si, bavíme se na tréninkama, takže doufám, že to vydrží a hlavně, aby jsme si to všechno přenesli na začátek další sezony. Pavle, je krátce po zápase, ale dorazila už gratulace od tvého táty proslulého ligového kanoníra. Ještě nevím, doteďka jsem měl vypnutý telefon, takže ještě jsem to nezapnul, ale myslím, že asi po cestě domů mi budou volat. A zeptám se jenom ještě na závěr, konzultuješ s tátou třeba svoje výkony, byť jsi už velice zkušený ligový hráč, tak bavíte se ještě o tom, jak tobě to jde, jak se na hřišti cítíš a tak? Tak jo, si neřeknu, že si voláme po každém zápase, ale dost často, když teďka jsme se navíc ani dlouho neviděli, protože ty koronaviru a teď se těším, až je uvidím po dlouhé době a rozhodně jako asi něco rozebereme, ale my to, u nás to je asi tak jednoduchý a stručný, že vždycky ten zápas hodnotíme jednou, dvěma větama a to je asi tak všechno. Pavle, díky moc, ať se daří. Taky díky.